Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechtějte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Ahoj, tady je Radžníš a já vás vítám u Coffee breaku, ve kterém se budeme spolu dívat do kávové sedliny. Já jsem si tady připravil věšteckou kávu, o něco silnější, a teď jsem si tady samozřejmě zapomněl vypnout zvuk na mobilním telefonu, tak to jenom hned napravím. No a podíváme se na to, co nám chce kávová sedlina sdělit. Opatrně sliju. Tak. Můžete se nejdřív podívat sami, co vám pod tím chodí, když se na to podíváte. Tak a já už si vezmu hůlku a podívám se na to spolu s vámi. To, co mě tahne pozornost jako první, je tady ten ornament na dně hrníčku. Něčím mi to připomíná malou raketu, která je připravená ke startu. A chodí mi, že ještě předtím, než vlastně vystartuje, tak je potřeba něco naložit nebo pojmout, protože z druhého úhlu pohledu to vnímám jako takovou záď letadla, kde se spouští plošina, na kterou něco pomalinku najíždí. Trošku to vypadá i z určitého úhlu pohledu jako tlamička, která se snaží něco spolknout, ale v tom výsledku je to jedno. Je potřeba, aby nějaká malá částečka vešla do něčeho většího, aby to větší mohlo vyrazit na nějakou cestu. Pak mi tady přijde zajímavý tady ten krokodýl, který se tu točí podél jedné strany toho šálku. A musím říct, že jakmile jsem to pomenoval jako krokodýla, tak mi to přineslo obrovskou radost, protože se mi vybavila písnička na Berunce pod Tetínem krokodýl se vyhřívá, hoví si v tom proudu líném, jako kláda neživá, potutelně usmívá se v šupinatém pancíři, očkem po rybičkách pase, co mu ve chřtán zamíří. A to je přesně to, co já vnímám tady, že něco vchází do takového chřtánu. A přitom v tom vnímám radost a lehkost a potutelnost, takže právě ten krokodýl nenáhodou se mi spojil s tou písní. To, co je ještě zajímavé, je tady ten tvor, který mi připomíná také toho krokodýla zpředu. Vlastně vidíme oči a čuma, který je protažený dopředu, a vidíme jeho nohy. Mohl by to být také nějaký jiný tvor, který si hraje s takovou bombou. Úplně tady vidím v tom takovou tu klasickou komiksovou bombu. Možná je to ten poslední dílek, který potřebuje, Chodí mi říct, že něco bude bomba, úplně takhle pozitivně, něco bude bomba, něco člověk přijme, pozře a bude to bomba, bude to skvělý, bude to úžasný. A na druhou stranu ještě v tom výjevu vidím klasický takový ten cvičící míč, na kterém tady někdo provozuje nějaký cvik. A taky mi to připomíná i nějaký cirkusový výjev, když o tom hovořím. To, co tam vidím dál, je tadyhle ten malý človíček, který vyskakuje nad zem radostí. A vnímám tady ještě takového hadovitého tvora, který letí vzduchem a který, nechci říct, že ho chce ušknout, to ne, ale má takovou zase tu otevřenou tlamičku, možná, že když to přiblížím, že to bude víc vidět. No, není to moc vidět. V každém případě nemám dojem, že by ten muž měl strach. Tady z toho hada naopak ho vítá s otevřenou náručí. A pak je tady ještě zajímavá tahle linka, kde vidím v podstatě zase to samé tvora, který je hadovitý a který jde vstříc, zkusím to přiblížit, zase člověku, který je v takovém poskoku s rozpaženýma rukama. A pokračování je, že ten muž nebo ta osoba vkládá hlavu do té tlamy toho zvířete. Takže to téma toho pozdření je tady poměrně dost silné. A když se dívám dál, tak tady už vidím to zvíře, které právě tu věc pozdřelo. A pak si tady už jenom spokojeně, abych to dobře ukázal, spokojeně oblizuje ocas. Jakože to byla dobrota, to byla dobrota. No a to, co je tady na druhé straně, to vnímám jako takovou buněčnou síťku. Vidíme tady, čekajte, abyste to dobře viděli, vidíme tady dokonce i andělskou energii v té buněčné síťce. A mě dává tahleta síť obrovský klid, protože se zdá, že je to síť kolem nějaké, v uvozovkách, manéže, kolem nějakého prostoru, ve kterém se vlastně toto všechno děje. A když bych se naladil na to poselství pro všechny z vás, tak mně chodí bezpečný rámec pro to dokončit nějakou syntézu, která obohatí nejenom mě, ale i toho druhého. A pozření je tu jako radostný akt a potutelný. Tak doufám, že vám ta věštba dává smysl k tomu, co právě teď řešíte. Ještě se tady ladím na kraj toho hrnečku, kde vidím zase toho muže, který tady drží nějakého pejska, který chce něco sníst, drží ho za ocas, jako kdyby mu utekl z vodítka. Takže tadyhle je možná informace pro ty, kteří nemají dobře vychované pejsky, aby si je dobře vodili na vodítku, aby se nestalo něco, co nechcete, což by mohla být ta negativní část té věštby. A ještě mě tady znovu táhne ta síťka, která mě jednak připomíná také tu buněčnou síťku, ale také obroně z Naušiky z Větrného údolí, něco obrovského, co zachovává, řekněme, přirozenou rovnováhu v přírodě. A chodí mi jako velká úcta ke zvířatům tady. Velká úcta ke všem rozličným formám života. Tak takhle promluvila Kávová sedlina, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí a jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.